Co pro tebe znamená vítězství Miss Artistry Sympatie? Je to pro mě něco nového, jsem za to moc ráda a hlavně chci poděkovat všem, co mi vlastně pro mě hlasovali, hlavně SDH Holasovice, rodině, přítelovi, mamce, babičce. Čekala jsi takové množství hlasů, které tam přišly? Ne, vůbec jsem to nečekala a jsem strašně za to ráda.